Tibet. Země s velmi neklidnou, i když bohatou historií, která je centrem buddhismu. Díky své zeměpisné poloze je také nazývána střechou světa. Jak tam žijí lidé dnes a jaká je tam příroda? Nejen o tom se budeme bavit v dalším dílu pořadu Výpravy do divočiny s doktorkou Jarmilou Ptáčkovou z Orientálního ústavu Akademie věd České republiky. Tajemný Tibet. Živě v úterý, krátce před 8:30 na televizi Noé.